Zpráva kontrolního výboru je bodem 11. Já ty zprávy nemám už nic dodatečného, co bych to mohla doložit. To dám se doložit. Otvírám diskuzi. Tím, že je to
systém, který jednak umožňuje participaci veřejnosti na začátku přípravy té soutěže. Zároveň ta průběh té soutěže je hodnocen odborníky, protože při vší úctě k nám, co tady sedíme, nikdo z nás není odborník přes architekturu a urbanismus, a pokud bychom měli hodnotit předložená díla, tak se na to nemáme vzdělání, že jsme se tisíckrát snažili a především svědomí chtěli to ohodnotit. Takže je tam ta komise, která má většinové zastoupení odborníků, ale zároveň je tam účast zástupců zastupitelstva nebo veřejnosti podle toho, jak je byla nominovaná. A princip toho fungování je takový, že se uspořádají tzv. Dva workshopy, kde na prvním workshopu jsou seznámeni, vytvoří se zadání za účasti komise, zadavatele a těch uchazečů. Pak přijde první workshop, kde zpracovatelé předloží své návrhy, které vydiskutují s komisí. A na tom druhém už je předložen finální návrh těch jednotlivých skupin. Takže je to v podstatě pořád v procesu jakési průniku těch návrhů s tím, co je eventuální zadání. A předložila jsem vám to tady jako schematicky, abyste viděli ten systém toho postupu, jak ta soutěž probíhá, aby to nebylo takové abstraktní povídání, jako jsme se o tom bavili předtím. Je to jakýsi návrh, jak by to mohlo probíhat, aby to bylo i pro vás nějakým způsobem představitelné. Nicméně nemusí to být definitivní řešení, že ta podoba má proběhnout tohle, nicméně je to systém, který je ověřený a dobře fungující. Nemusí to být ani systém, kdy ta soutěž bude otevřená všem. Může být k tomu, že na začátku si řekneme, že to bude soutěž, já nevím, 5-6 týmů, kdy každý prostě navrhne nějaké skupiny architektonických ateliérů, ze kterých se vybere nějaké uskupení, které potom budou osloveny, anebo může být ta soutěž otevřená, to je jedno. Protože potom se podle toho, jakým způsobem je zvolený v té soutěže, tak se potom taky vrací zpátky ty návrhy, které vlastně jsou výsledkem té soutěže. Takže to je jenom prostě na vysvětlení toho, co jsem vám tady se pokusila předložit jako schémata a na vysvětlení i toho našeho předloženého návrhu. Myslím, které se chce ještě doplnit. Já jsem pochopil, jo. Já jsem si nehlásila. Takže my jako koalice v této věci nepředkládáme žádný protinávrh. Já ještě jenom vysvětlíme, co je tam podstatou toho návrhu, ve zkratce. Máme tady usnesení. Ta podstata toho návrhu je vlastně doupřesnit ten postup, jak by se teď mělo tomu vyhlášení a té přípravy architektonické soutěže postupovat. A to doupřesnění spočívá v tom, že bychom si měli říct, co vlastně ta soutěž bude zahrnovat, jaký bude mít typ, protože to jsou takové jakoby pojmy, které se musí upřesnit předtím, než se ta architektonická soutěž vyhlásí. A tam je takové jakoby klíčové slovo ideová soutěž. Ta soutěž může být projektová nebo ideová. A ideová soutěž je tam teda dovysvětleno, že právě pracuje spíše s tím, bývá spíše podkladem pro další rozhodování, jak s tím prostorem pracovat. A myslím si, že je tady jakoby vhodnější než ta projektová pro ten náš případ, kdy řešíme jakoby širší území a hledáme odpověď na to, co s tím vlastně udělat. A druhá věc je to, že konkretizujeme, že ta soutěž bude urbanisticko-architektonická, tedy že se bude zabývat tím širším prostorem, ne jenom těmi dvěma parcelami uvolněnými po případné demolici domů, ale že bude zahrnovat širší prostor toho celého potenciálního nového náměstí. Takže to usnesení zní, zastupitelstvo města souhlasí s přípravou veřejné ideové urbanistické architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody.
A druhý podbod je zastupitelstvo, nebo respektive druhá část toho usnesení. Zastupitelstvo města ukládá radě vypracovat ve spolupráci s Českou komorou architektů soutěžní podmínky a definovat rozsah řešeného území. Tam je důležité to definovat rozsah řešeného území, to jsme v tom prvním usnesení z minulého jednání zastupitelstva neměli. A dále tam jsou nějaký termín a předložení zastupitelstvu ke schválení. Takže vlastně to minulé, já jsem se tady snažila dovedat, co jsme odsouhlasili na minulém jednání zastupitelstva. A my jsme vlastně odsouhlasili, že chceme architektonickou soutěž. Teď to rozšiřujeme o konkretizaci, že chceme veřejnou, ideovou, urbanistickou architektonickou soutěž. A že chceme definovat rozsah řešeného území. Je to vlastně posunutí, konkretizování toho předchozího usnesení o tyhle konkrétní věci. Rozumím. Chcete k této věci které diskutovat ještě? Já bych tomu tady se přiznávám, že se v tom trošičku ztrácím, se do toho problému, protože před chvíli jsme mluvili, určitou dobu jsme mluvili o strategickém plánování, kde jsme řekli, že součástí strategického plánu budou určité urbanistické studie. Teď minule jsme přijali usnesení, kde jsme rozhodli, že uděláme urbanistickou studii na náměstí Svobody. A teď je tady návrh, abychom přijali. No, já to říkám přesně, že? Takže a víme o co. A teď děláme, navrhujete přípravu veřejné ideové urbanistické architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Tak a že je to veřejná architektonická soutěž pod komorou architektů a že vysoutěžíme, tak budeme soutěžit znova o... Pak už se nesoutěží. Výsledkem té soutěže bude nějaký návrh, který řekneme, že vyhrál. Budou oceněné nebo... Návrh řešení. A pak by mělo pokračovat pořízení toho projektu na toho, co jsme se vybrali. Vy slibujete si od workshopu, že to bude probíhat tak jako na tento ostrově? Císařský ostrov. Císařský ostrov. Ne. To je, já jsem to přinesla, jenom jako, že to jsou soutěže, které probíhaly. Mně to malinko připadá, jako, že jdeme na to nakomadá s kamlem, protože nechci vás rozhovat. Ale sejdeme se tam zase takhle, jak se scházíme my tady. Ještě tak předpokládám, že bude o 3 nebo o 5 lidí víc tečka. Já myslím, že ne, vzpomeňte si, kolik lidí přišlo na pohledu. Ale ty poslouchaj, nic neříkaj. Tak, to ještě, tohle je to. A kromě toho si myslím, že jsou tady dva problémy, které jsou je potřeba řešit. Jeden tento, to znamená celkovou urbanistickou studii na jak tedy s Českým náměstím Svobody, jak by budoucno, to znamená 5, 10, 15, 20, 30, já nevím. A druhá věc, že tedy jsme vynaložili nebo vynaložíme v nejbližších týdnech na základě našeho rozhodnutí zastupitelstva vynaložíme peníze za nákup těch nemovitostí. Přičemž víme, že užívání toho kulturáku a prostě toho prostoru, kde se dneska hodně všechno řeší, skončí vlastně malinko přes rok. A já si myslím, že odsouváme realizaci toho potřebného zařízení městského domu. Odsouváme zase velmi dlouhou dobu. To je moje. Víte, že doufám, že se mi nepovíte, protože já jsem jedním z odsud té myšlenky, že se bude řešit to náměstí a že tedy se tam postaví zařízení, které je potřebné pro Lučice. A proto si myslím, že studie a ještě jedna studie v strategickém plánu, tohle to nám nepřines urychlení té potřeby. Já si myslím, že tady hlavně
slučuje dvě důležité věci a chce, jakože si trošku město bere potom velké sousto. Vy tady chcete řešit v rámci nějaké studie náměstí i potřebu chybějícího kulturního domu. Vy tady prostě jako vyslučujete dvě ohromné, dva ohromné problémy, které v politice mají a chcete je spláchnout jedním vrzem na čisto během roku. Nechci. A urychle to všechno. Já chci, paní Ptáčková. Já můžu doplnit, protože jsi to řekl, my tady teď řešíme nějaký budoucí záměr, co se týče tady veřejného prostoru náměstí a vy nám tady do toho vlastně připomínáte to, že nás tady velice pálí volavé místo a to, že nám za rok skončí pronájem kulturního domu, který dál už nebude pokračovat ve své podstatě a že se prostě v městu zavře možnost požádat kdekoliv Já myslím, že se tady celý rok už dobře známe, tak já musím, že se tady celý rok už dobře známe. To, co se v tomto případě zrovna má řešit, je vyřešit koncepci náměstí urbanisticky pro budoucí generace. Pak se taky při této příležitosti může řešit, zda vznikne na náměstí nějaký spolkový dům, městský dům. Na rovinu říkám, že ten městský dům by měl suplovat, to je můj názor, kulturní zařízení, o které v brzký době přijdeme. Já si myslím, že na závěr naší zastupitelské kariéry v tomto volebním období budeme řešit problém, který se bude jmenovat, kde udělat hasičskou schůzi, kde udělat všechny ty možné kulturní a jiné potřebné záležitosti. A proto se tady střetávají dvě koncepce. Jedna říká, řešme logicky ten prostor tak, aby to bylo to náměstí, a to je problém urbanistický, který nás bude tížit někdy v nějaké, řekněme, i v blízké budoucnosti, nebo říkám, mě vzdálené. A my naopak zase tady, jak sedíme, tak se o tom bavíme a pociťujeme, že významný je ten problém toho kulturního domu. Rádi bychom tedy v našem návrhu prosadili stavbu nějakého zařízení, kulturního domu teda, nebo spolkového domu, nebo to je jedno, obecního domu, nějakého baráku, který by to vedl. Proto tato koalice se zasadila s vaší pomocí o nákup těch baráků. Tak je máme. Proto nic nebudu skrývat, já osobně bych tam možná jako Vladimír rád viděl nějaký barák, kde by se mohly sejít spolky. Jestliže tomu tak nenastane, tak do roka to mít nebudeme. Teďko já nikoho nepodezřívám, že by odsouval problém, ono se to vždycky dá říct, že to je opravdu kvalitnější, propracovanější, ale já si myslím, že do konce volebního období bych si mohl se to nahrávat, protože prostě takový barák nevznikne, nebo taková, takový řešení toho názoru. A pak je tam ještě jedna věc, kterou musím říct zase na rovinu, že já bych strašně nerád, aby se problém urbanismu náměstí Svobody nám sjednotil právě v ten konglomerát tohoto náměstí a toho Hrního náměstí. Protože to náměstí už půl roku je v Binci. A my jsme potřebovali v nějaký dohledný době to tam dokončit, udělat tam důstojný prostor pro tyto věci a to se nám takhle nepodaří. Jo? Ale já si myslím, že by snad nebyl až tak velice pádný důvod, proč to slučovat, proč to nevýjmout, tu horní část, protože samozřejmě můžou se objevit nové fantastické ideje architektů, který nám zásadním způsobem tady to nějak ovlivní, ale ta horní část, to je takové náměstí, nenáměstí, že jo? Je to nějaký shromažďovací prostor, teď slouží teda v pětním účelu, mimo jiné a ještě i dalším účelu. Takže já bych třeba osobně rád viděl, a nechci už třeba, no, řeknu takhle, strašně rád bych viděl, aby se třeba
do konce roku, když to přežená bych nejradši do 28. října, i když to není potřeba, do 28. října to není potřeba, protože to je zrovna 28. října a ne oběti druhé světové války, tak já bych strašně nám třeba do konce roku, do příštího kladení den, co řekněme 8. května, aby to bylo dokončené, ale aby jsme tady neřešili prostě to nějak složitě. Jo? Tak to je jenom můj názor, asi je malikrný třeba. Můžu. Je asi dobře, že to tady takhle přímo zaznělo, protože já vidím, že tady asi dochází k základnímu nepochopení, co je vůbec smyslem tady toho všeho, co bylo smyslem té diskuze na koupališti, co bylo smyslem toho, že jsme tady měli odpracovali to, že se s těma barákama a vůbec s tím prostorem nebude dělat nic do té doby, než něco vzejde z té architektonické studie a tak podobně. Spěchat ve smyslu toho, že musíme honem udělat tam ten vršek a tady to dole, ať se potom žije svým životem a někdy z toho něco vypadne, je teda dost lichá úvaha, protože právě tahle ta ideová urbanisticko-architektonická soutěž by měla právě ukázat, jaký tady se naskytají možnosti spojení toho vršku a toho spodku. A jestli tady ta soutěž ukáže, že ten vršek se má řešit samostatně a spodek jinak, je to taky možné, ale jako nechme to, pane Bože, na někomu, kdo tomu rozumí. Já si nemyslím, že v radě 5 lidí a mezi námi těch 15 jsme tady kompetentní k tomu, aby jsme si tady takovýhle věci odhlasovávali, že se tam to oddělí, teď se to takhle opraví, aby to do příštího kvalení věců bylo nějaký a pak se bude řešit zbytek. No, paní Ptáčko, vy jste teď povýšila tu věc a já ji nechci jako snižovat ani nějak moc polemizovat nebo snižovat váš názor, ale tím jste tedy řekla, že někteří lidé zde nepochopili význam architektonické soutěže. K čemu to má směřovat? Ano, to jste pochopili. Ale na druhé straně, já jsem zase praktik celý celoživotní a směřuji k tomu, aby jsme se vůbec dopracovali k nějakému výsledku. Protože podívejte se na většinu akcí v minulosti. Pokud bychom vždycky přistoupili na, prostě já bych to trošku, ale já to nepoužiju, dneska je takový krásná atmosféra. Prostě já si myslím, že je to zdržování akce, když to řeknu hodně zaobaleně. A já bych potřeboval, nebo já osobně, já nechci mluvit nikdy za tyhle ty lidi teďkon, ale za sebe bych byl ještě rád, kdyby jsme prostě peníze, 7 milionů, které jsme pustili na nákup to, aby bylo smysluplně v dohledné době několika let využito pro stavu nějaké zařízení, na které se dohodneme. Ne, že se na něm nedohodneme, že se na něm dohodneme. Prosím, končím. To, co tady zaznělo, směřuje k široké diskuzi a k takovým zásadním prohlášením. Já bych byla ráda, kdybychom se vrátili, ačkoliv mám na jazyku plno jako, pro mě zásadních sdělení, tak to neudělám. Byla bych ráda, abychom se vrátili k tomu návrhu a ten návrh se týká jenom už na minulém zastupitelstvu odsouhlaseném usnesení vyhlášení architektonické soutěže. A byla bych nerada, abyste nás teď obvinovali z toho, že tu soutěž chceme nějakým způsobem. Počkejte, odsouvat, zdržovat. Naopak, tento náš krok je krok k tomu, aby jsme postupili dále. Ráda bych se teda ještě zeptala, když se tady bavíme o našem návrhu, ráda bych se zeptala, co do této doby udělala s tím usnesením Rada města, s tím usnesením, že Rada města má připravit ve spolupráci s Českou komorou architektů vyhlášení veřejné architektonické soutěže. Pokud, tak jestli došlo k jednání, k nějaké přípravě zadání soutěžních podmínek? No, já tuto záležitost připravuji. A došlo k něčemu konkrétnímu, aby jsme tady třeba mohli upravit to naše usnesení? Ne, já nebudu v této věci dávat za této situace žádný protinávrh. Já přijmu, tady přednesu váš návrh. Nic jiného nebudu navrhovat. Nemám takovou dohodu, se všechno zase. Tak jenom to vysvětlení, toto je snaha posunout pro příprava architektonické soutěže o něco dál, konkretizovat to. Dobrý. Je to snaha to rozpohybovat, ne tady něco zdržovat, jak tady zaznělo. To si myslím, že je důležité, aby tady zaznělo celá jasně. Pro ty dvě slova jsou důležitá. Nezdržuje to, my se to snažíme rozpohybovat. A celá jasně bych vám teda přiřetl. Zastupitelstvo města souhlasí s přípravou veřejné ideové urbanisticko-architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Zastupitelstvo města ukládá radě města vypracovat ve spolupráci s Českou komorou architektů soutěžní podmínky a definovat rozsah řešeného území.
Rada města předloží do termínu, na kterém se dohodneme, tohoto roku návrh soutěžních podmínek a rozsah řešeného území zastupitelstvu ke schválení. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Do konce roku 2017 návrh soutěžních podmínek a rozsah řešeného území ke schválení. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 3. Kdo je proti? Kdo se zdržel? A to je zbytek 8. Já bych teda využila té možnosti, stejně jako se pan starosta předtím ptal, jaký se pro nám upřesnění toho jeho názoru. Proč nechcete tu soutěž posunout dál? A nebo jaké kroky rada města podnikne, nebo koalice podnikne v plnění usnesení, které bylo schváleno na minulém zastupitelství? Ano, samozřejmě. Já teda, když jsme na minulém zastupitelství odhlasovali architektonickou soutěž, mě to s tím připravilo jako dobrý nápad, proto jsem to taky pro. Pak jsem šel trošku do lidí, zjistil jsem si nějaké podrobnosti, mluvil jsem i s tím právě přiměrným panem Skinnerem, konzultoval jsem to a začal jsem být trošku skeptický. Skeptický v tom směru, že my si tady chceme něco vybudovat a ne dělat pomník nějaký architektonický komoře. Protože ty podmínky jsou skutečně, to je biznis. Hey, biznis, využívají veřejnost, využívají prostě možnosti, kde oni se můžou realizovat. A malinko to vlastně pro mě připadá, že to vlastně odhybá nebo jakoby vede jiným směrem, než co my chceme tady. Když opomenu ještě časový nějaký hlediska, které jsou tam prostě nějaký, když opomenu finanční, sice tam říkáme krásně, že budeme dělat taky technickou soutěž, ale slyšel jsem jedinou zmínku o tom, o financích. Tady jsou krásný prostě předložený, jak to všechno jakoby plyne, jak to běží, co všechno workshopy se dělají, všechno. Ale máte tam nějaké finance? Finance budou nesmát dohledat, ale nejsou to žádné závratné částky. Je to v procentech. Já vám říct, jednání poroty, jenom jednání při zasedání. 800 Kč na hodinu. Ta porota se dneska ráno nás, tam je minimum, jsou tam všichni odborníci. Minimální doba trvání jednoho jednání 4 hodiny. Jestli tam bude 8 odborníků po 8 sestav. Jenom si to spočítejte. Příprava soutěže 2 až 2,5% celkových investičních nákladů na stavbu. Jo? Jednání bylo i činnost sekretáře soutěže a přezkušovatele. 50 až 100 hodin v hodnotě 400 Kč na hodinu. Jo? Potom konání výstav, příprava vydání katalogu a další propagační materiály, které oni mají, znamená, že s tím musí souviset. Jo, takže to jsou další prostě přidružené věci, které, jako je to krásný udělat soutěž, vyhlásíme se, budeme konkurovat Mlýnským ostrovu v Praze, že tady máme vyhlášenou architektonickou soutěž, ale kam se dostaneme, bude to strašně dlouhý a my chceme něco vybudovat. Ale najednou architekt, který navrhne něco, vyhraje, tak potom řekne, ale z toho pan říkáme, my tam chceme něco jiného, ne, to je můj návrh, a má autorský práva a nic jiného tam vybudovat nemůže. A my už se povlečeme prostě cestičkou, kterou jsme vůbec nechtěli jít. A to znamená, ne, já ještě dopovím. No proto já vlastně jsem ani v radě, jsem to trošku zmiňoval, říkám, potřebujeme nasosat víc informací, ale říkal jsem, nejdeme do toho po hlavě, aby jsme zadávali komoře nějaký zadání k přípravě architektonické soutěže. Já si můžu právě věcnout tady k tomu, co zaznělo, právě že ta architektonická soutěž jako taková, kdy byla tak, jak tady přesně místo starosta řekl, že tady mohl nastat problém, že tady nějaká komora architektů pro letiské občany civilní lidé vyberou nějaký návrh, který vyhraje, bude nejlepší, a pro nás to bude nějaká věrná mince, kterou si nežijete potom takový návrh zrealizovat. Tomu právě má zabránit to, že se má vyhlásit ta ideově urbanisticko-architektonická soutěž, která pro nás vůbec není, nebo pro mě jsou nějak závazná. A v momentě, kdy třeba tam se sejde 10 návrhů a budou mít nějaké pořadí,
a město rozhodne, že se mu líbí ten osmý pořadník, má možnost si to udělat podle svýho. Ne, nemusí jakoby dodržovat tady nějaké jakoby soutěžní vyhodnocení a prostě první místo. Tam si myslím, že je důležitý právě znát postatu těch slovíček, co to je, jenom architektonická soutěž. Já, jak poslouchám obě strany, tak si myslím, že právě tam je to hra mezi náma, nebo nás rozděluje takový to sousloví pod komorou, českou komorou architekturu. Já bych se vůbec, mluvíte za sebe, vůbec nebránil vyhlášení soutěže, architektonické soutěže, ale ne pod komorou architektů, ale pod prostě způsobem, jak se soutěže veřejných zakázkách nebo něco takového. Ale pan starosta to dneska nechtěl říct, jak řekl to pan místostarosta. My prostě, když jsme si to proštudovali, máte, když se třeba měli pocit, že si nic neděláme, děláme. Jo. Tak jsme byli prostě možnostmi, který to nastíňuje, jsme byli ochromeni přímo, vám řekl, tou českou komorou architektů. Vůbec ne architektonickou soutěží. S tímto spojením souhlasíme, jo. Ale ne pod českou komorou architektů. To budíš tedy jako, aby bylo řečeno dneska vše, abychom mohli v tom jednání pokračovat. Já si myslím, že kdybychom měli najít ten průsečík toho jednání. Architekti v té komoře mohou být i samý, co jako jiné, kteří nejsou komoře. Můžou být i samý. Ale pojďme mít na to prostě větší možnost to nějakým způsobem kočírovat, dávat své podmínky, některé podmínky, ty komory architektů jsou tady dost jako řečený pravidla a vůbec se s námi nebudou bavit, když je nebudeme chtít dodržovat, buď to chcete nebo nechcete, protože oni neudělají PCS, oni to, buď to berte nebo neberte, buď to berte, jak je to takhle, nebo si to udělíte, to je můj názor, říkám, nejsem vůbec proti soutěži. Já jsem nabyla dojmu, že ta veřejná architektonická soutěž pro nás není už na té plovárně, kde nás v Foglarovi, vlastně celá rodina, informovala o tom, co to vlastně odnáší prakticky pro nás. A poté, co teď řekl teda pan místostarosta, tyhle ty praktické velmi závažné finanční okolnosti, to jenom potvrzují, takže já jsem se proto zdržela, protože mě by se velice líbilo, kdybychom udělali fakt, jako vysoutěžili podle toho zákona, oslovili několik konkrétních architektů, dali jim jasné zadání a udělali výběrové řízení. Jak ten vršek, tak teda samozřejmě mě je to 7 milionů, které by zůstaly, já nevím, jak dlouho ležet prostě ty baráky, ty lidi si toho možná rádi zbavili a budeme mít dva staré baráky, budeme tady koukat a nebudeme mít kultura. To je můj názor. Já bych teda nejprve, omlouvám se, já jsem musela říkat, když jsem dělala důležitý telefon, když jsem neslyšela, co říkala, bylo místo starosta, to se omlouvám, ale jak jste reagovala na to, co říkali Foglaři na tom setkání v Povárně. Byla nerada, abychom se nechali ovlivnit tím, co oni tam říkali. Uvědomuje se jednu základní věc. Oni v tu chvíli, kdy jsme začali hovořit o architektonické soutěži, tak pochopili, že je jejich zakázka pro město ohrožena. Z toho vycházelo to, co oni tam říkali. Tím já nechci znevažovat tu práci, kterou udělali, v žádném případě. Ale to, že oni v podstatě jako všichni tři členové komory architektů v podstatě znevážili a dehonestovali tu soutěž, tak jak má probíhat podle pravidel. Kdyby je slyšel někdo z komory, tak si myslím, že by se jim to nelíbilo, zle nelíbilo, protože oni by měli naopak hájit zájmy svého profesního spolku, kterým Česká komora architektů je. A chápu, že oni dostali nějakou zakázku od města, měli něco vytvořit a potom jsme
podstatě mluvili o tom, že by bylo hodné, aby tady proběhla soutěž těch nápadů. A oni znejistili, proto se nás snažili přesvědčit o tom, že v podstatě z toho může vzniknout nějaký paskvil, něco, co se nám nebude líbit, nebo něco, co bude nepřijatelné pro nás. Ale proč by to ti architekti, kteří soutěže zúčastní, proč by to dělali? Oni budou chtít sami vybudovat něco, co tady prostě bude funkční. Ale to je jenom jako komentář k tomu, co ti Fodlarovi tam říkali, protože mně to přišlo pod nefér. Jo, a přišlo mi to jako, že sami sebe jako snížili se k něčemu, co vůbec neměli říkat. Oni se měli zachovat profesionálně a tato profesionál taky by. Ale to byl můj pocit. Jo, to jenom tady dávám jako komentář k tomu, že se na ně odvoláváte. A myslím si, že to nebylo z jejich strany vůbec správný. Mě by zajímalo, co vám jako nejvíc vadilo jako na tom, že nechcete tu komoru jako do toho zahrnout. Jestli to je jako finanční jenom podmínky, nebo finance a nemožnost ovlivňování v podstatě toho finálního toho zasahování do průběhu. Tam je smysl toho ten, že my nikdo z nás, nejsme architekti, nejsme odborníci. Ano, my jsme schopni schopen posoudit ekonomickou rentabilitu nějakého projektu, ale ne architektonickou hodnotu. Jo, proto tam má být převaha těch odborníků a mají to být lidé s větším vzděláním než ti, kteří nebo minimálně hodnocením, kteří jsou ti uchazeči té soutěže. Jo. A jestli chcete vybírat návrh podle zákona o veřejných zakázkách, tak tam budeme vybírat podle ceny? Ne. Ne, to by musel co přesně naformulovat. Prostě použili bychom některé ty principy a toho bylo rozhodně ne cenu. Kdo bude v komisi? Máme komisi schválit, bude spolu zastupitelskou, můžou tam být. Prostě to jsou otázky, které já si kladu. Když říkáte, že soutěžit s komorou architektů je v podstatě jakoby nebezpečný proces, myslím v podstatě, tak mně to prostě přijde trošku, promiňte jako slovo bláhové, protože jako hodnotíme dopředu něco, co nevíme, jako proč by nás to mělo ohrožovat. Jsme zvyklí, samozřejmě celou dobu, co jsem říkal, zastupitelstvo, tak se točí ceny projektů, že mnohdy se nezadá projekt, protože je to zbytečný, to kolikrát říká pan tajemník, že jsou to vyhozené peníze, že projektanti prostě naprojektují to stejně blbě, pak se to stejně musí předělávat. Takže v podstatě asi jdeme teda v tom duchu, že je škoda dávat peníze za projekty nebo dávat peníze za nějakou ideu, za nějaký nápad. Ale obávám se, že to postupem prostě se zbavíme té šance opravdu vybudovat tady něco, co je úplně jiného, než tady do posud máme. Je to můj názor. Dobře, já bych navrhoval v těchto věci, aby jsme si všichni doplnili, kde máte, ale aby si někteří naši lidé, já, aby jsme si doplnili patřičné vědomosti, protože architektu, ale nechal bych tomu asi nějaký předběžný jednání. Dříve než my jsme to trochu záležitost, teď jsme se dobrali k výsledku, prostě do zastupitelstva, aby jsme si to takto vyříkali na jiném jednání. Já teda, Dono, mohlám se ještě předskakovat, navrhuji, že když by byl zájem, pán doktor Svoboda mi nabízel, že prostě komora je ochotná prostě vyslat zástupce, který tady odpoví vaše otázky, musí se vám vyvrátit vaše podezření, abyste se mohli relevantně rozhodnout na to, jestli takovou soutěž chcete, nebo ne, protože ní máte pochybnosti. Jo? Dobře. Vy jste se ptala, kdo bude v té jakoby komisi zasedat, když to by bylo nějaký návrhy, jestli to bude méně, jakoby veřejnost nebo něco. Ale kdo tam bude, když to bude organizovat komora architektů? Kdo tam bude z nás? Koho si vybereme? Menšina. Jeden. Ale to je jeden váš odvaha. Jo. A zbytek budou, no ale menšina oproti většině je jich. A my do toho budeme mít takhle, co bude. Ne. Opravdu, já se můžu jenom reagovat. Jo, a pak by se to mohlo nějak říct. Přesně na toto téma já jsem se bavila s tím panem Svobodou, kladla jsem mu tyhle ty otázky, co říkáte. Jakým způsobem potom má ta menšina, toho zadavatele, možnost vstupovat do toho jednání? No má tak, to velkou, protože to je jeho job. Neskávejte mi dobře. Povídejte dál. A nebylo to jenom, že to říkal on, ale prostě četla jsem si ještě další materiály. Smyslem té výběrové komise, která má vybrat návrh, pořadí návrhů, které zvítězí, nebo 1, 2, 3 pořadí bude,
je, aby došlo ke konsenzu, ne aby byla na jedné straně názor architektů, kteří mají názor odborníků, kteří volí většinu v té komisi. A proti tomu úplně opačný názor bude těch zástupců zadavatele. To prostě sami vědí, že to prostě nefunguje. Vždycky tam musí dojít nějakého konsenzu. Jako, samozřejmě vám to nezaručím, ale prostě to by ztrácelo logiku úplnou. Já jsem zdravit, co si pane Urbánku nepředstavujete, že když by si to dělalo formou prosté soutěže o veřejných zakázkách, tak si dovedete, že to dopadne tak, že vy zadáte podmínky typu máme tady současnou křižovatku, vlastníme tyto dva domy, se kterými se může něco udělat a navrhněte nám teď nakreslete a udělejte nám rozpočty, co by tady asi tak mohlo být. To, čemu jsme se chtěli jako vyvarovat, už se tady jenom zaměřovat na jednu křižovatku a dva domy. Takže já jsem to řekl ve svým původním slově, že máme, že neodmítáme koncepci Lipčického náměstí. Tady v tom výboru se nebude stát ani památník, ani kytičky, ani tam zůstanou ty, tam bude stát pravděpodobně nějaký obecní dům. Myslíte, že to není pravda to, co jsem teď řekl? No, myslím si, že to, jestli tam bude stát obecní dům, by mělo tady vzejít z té ideové obecnosti. No, ale my nechceme nic jiného, akorát, že nechceme to mít od České komory architektů. Nic víc, nic mín. Vy nechcete nic jiného, vy chcete pouze, aby tam ten dům stál. No, ale tak paní Pračka, proč tak soudíte, tak jednoznačně. Já to taky nesoudím. Ne. Já jsem to jasně řekl, že tam chci, aby ten barák tam stál. Já se si neskrývám. Ale říkáte, že nic, že nechce nic jiného. Ne. Já bych se přestal hádat, než se vlastní. Já bych rád konstatoval, že určitě všichni chceme, aby tam stál spolkový dům a asi bychom se měli vyvarovat zase toho falešného tlaku, že jsme pod nějakým tlakem, pod kterým možná jsme, ale zase podívejme se do historie, kde mohlo být krásný pozemek pro obecní dům například, který vzhledem k tomu, že bylo nutné něco prodat ve strašlivé rychlosti, což bylo zejména vaše iniciativa, pane Urbánku, když se to protlačil, že je potřeba se řadiště prodat neuvěřitelně rychle za 250 Kč za metr, než například... Jiří, bylo to za 1000 Kč, nebo to za 250? Bylo to za 300 Kč za metr, pane Urbánku. Pane Urbánku, vaše horší pozemky prodává, to se taky znáš. Takže... Proto bych chtěl konstatovat, že evidentně nějaká snaha vytvářet z vaší strany tlak na rychlost už se minimálně jednou ukázala jako falešná a pro mě z toho velice nevýhodná. Tak, dál se opřepadit. Máme tady schválené usnesení z minulého jednání zastupitelstva, které říká, že máme připravit architektonickou soutěž, že má rada města se zabývat ve spolupráci s Českou komorou architektů soutěžními podmínkami. A zaznělo tady od Petry Peleškové, že má kontakt na architekta z České komory architektů, tak já bych tady ráda, bylo by fajn, kdyby jsme odešli s tím, že rada města se toho nějakým způsobem zhostí a například osloví tento kontakt a požádá, aby přišel a řekl nám, jestli v rámci usnesení paní Hasilová z minulého zastupitelstva, chodíme usnesení zastupitelstva. A teď bych nechtěl jako v této, už po ukončení tohoto bodu přijímat nějaký další. Samozřejmě, že je v našem zájmu, že je v našem zájmu, aby jsme se spojili s odborníky, tomu se nikdy nebrání. Takže já si dovoluji říct, že bych rád ukončil na toto téma diskuzi, od tebe přijat, ale máme za úkol splnit usnesení zastupitelstva o vyhlášení architektonické soutěže a otvírám to různé.